Kde u kormidla? Jste péra, co to mají tady co sekat, člověče? No to jo. Sekají, že jo, všechno. Mají pro, to jste koupili ten pozor. Tady za Adriánkou. Počkej, ona bude první tady za ní, Pepi. Adriánka to umí řídit, Pepi. No, ty řídit. Tak bude hodná. Ale jak už se přidělává. Podívej, jak to. Plný ruce, Evi, jo? Myslíš, že máš něco v ruce? To už ona si to myslí, ale správno. Neboj, pojď, dej to kosice sama. Sama to dej, tak, šup, neboj. Taky to dej. To se dej, no. No, až vidím ty rohy, abych to mohla. No, oni to jsou v takovém tom domečku, zalezlí. Jo, a chvilku vylezlí. Není tam zima. Tak na, počí to. No, ještě pojď tam všem dát. Adriánko, máš? Ale v zimě fouká speciálně. Podívej, tady máte na zemi kožičku fouky. Pepičku, tam hapáš, pojď doprostřed. Jak jste krají, Pepino? Pepičku, ne, hapáš, dej to dolů. Nech to. Pepino, nekontroluj to. Podí, Andrea, podí. Adriánka, koupej, pojď jako toule.